Mojím dnešným hostom je významná česká politička, ktorá sa narodila v Novom Jičíne. Od roku 2010 jej pôsobí ako poslankyňa tohto mesta. Keď mala 21 v roku 2002, tak ju zvolili do poslaneckej snemovne Českého parlamentu. Je predsedníčkou Komunistickej strany Čiech a Moravy a líderka súčasnej koalície Stačilo do volieb, ktoré budú na jeseň v Českej republike. Vyštudovala Masarykovu univerzitu, ekonómiu a právo a dnes je mojou kolegyňou v Európskom parlamente a volá sa Katka Konečná. Ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvání. A že sa môžeme takto trošku československy porozprávať. Ja musím povedať, že ty si moja prvá zahraničná hostka v tomto programe. Takže teším sa, že práve to, čo je dnes takou veľkou témou pre nás v našich československých vzťahoch, sú celkovo tie vzťahy ako také. Ale ja môžem povedať, že my spolupracujeme niekoľko rokov a že my tie vzťahy máme dobré. A veľmi nás asi mrzí obidve to, čo sa stalo, že česká vláda nejak sa rozhodla zmraziť vzťahy so Slovenskom a že paradoxne Slovenská republika má dnes lepšie vzťahy s Maďarskom ako s Českom. Čo si myslíš o tom? Za prvé je to samozřejmě šílenost, co dělá naše vláda, ale aby si nemyslela, že je to jenom o Slovensku. Naší vládě se povedla geniální věc. Já jsem se jich na to teď několikrát ptala, těch vládních představitelů, protože nevím, jak na Slovensku, ale v České republice má zahraniční politiku na starost vláda. Čistě v rukou vlády. A tak jsem se jich ptala, kdo je teda teď náš spojenec v rámci Evropské unie. A my vlastně spojence nemáme, protože Němci nám zavírají hranice, Francouzi nám chtějí zrušit tendr na jadernou elektrárnu, což je obrovské ohrožení energetické bezpečnosti České republiky a bude pro nás mít fatální dopady a neschopnost té naší současné vlády to vlastně zahnala tak daleko, že Francouzi dneska se s náma soudí a dělají všechno pro to, aby nebyla. Sama vláda Petra Fialy si rozbila vztahy s Slovenskem a s Maďary. Když se podíváme, co se děje v Polsku, že i americký kongres upozorňuje, že v Polsku je porušována svoboda slova a podobně, tak já myslím, že tato česká vláda po 35 letech došla k dokonalosti v tom, že se vlastně pohádala úplně s každým. Takže to jako Slováci neberte úplně osobně, jako teď si z toho dělám, nechci si z toho dělat úplně legraci, ale jenom to ukazuje tu neschopnost té vlády, která prostě to není o tom, pohádáme se ze Slováky, protože máme, pan premiér nám všude na billboardech říká, že musíme na západ, byť máme teda východní platy a západní ceny, ale že prostě já nevím, jak to říct, aby to bylo slušný pro Čechy i pro Slováky. Ta neschopnost té zahraniční politiky v rukou takového člověka, jako je Lipavský, což já považuji za člověka a la von den Leyenová, to bych tak k tomu taková von den Leyenová v sukních, jakoby, tak ukázala, že vlastně bohužel si česká diplomacie podle mě nabourala úplně všechno. Bude se to těžko napravovat. Z druhé strany si ale myslím, že vzhledem k našim historickým, lidským, kulturním vazbám, to právě s vámi pevně věřím, po tom říjnu, kdy proběhnou v České republice volby a snad se změní ta vláda, tak půjde nejlíp. Čo si myslíš, že by sa malo urobiť? Alebo že ako by sme to mohli napraviť? Je to len tou zmenou vlády, že bude to stačiť, alebo je to tak hlboko? Pretože ja keď sledujem napríklad niektoré diskusie pod článkami na internete, hlavne na Facebooku, tak tie komentáre, ktoré sa veľmi vyhrocujú aj z jednej, aj z druhej strany. A mňa to veľmi ľudsky mrzí, pretože veľa ľudí na Slovensku aj v Čechách má aj rodiny, ktoré sú akoby československé, že bolo to pre nás také prirodzené, tradičné, je to pre nás normálne. Že bude to stačiť, že sa zmení vláda, že potom bude všetko v poriadku? Určitě ne hned. Z druhé strany, když k tomu přispějeme my a troufnu si říct normální politici, kterým nejde o žádnou propagandu a ideologické žvásty, ale opravdu o to, aby se ty dva národy měly dál lidsky rády, aby spolupracovali, tak si myslím, že to půjde. Ono sama víš, že v té diplomacii je těch úrovní několik, kromě toho, že bych si přála, aby nově zvolený premiér České republiky svoji první zahraniční návštěvu učinil na Slovensku, tak jak to bývalo vždycky velmi dobrým zvykem, aby dál zasedaly ty vládní komise nebo vlády společně, což také bývalo vždycky dobrým zvykem. Tak samozřejmě to bude i na nás, troufnu si říct v tomhle případě pěšácích, jestli nám tak můžu říkat, protože i my můžeme různými projekty, například přeshraničními, prostě pomáhat. Já totiž si myslím, ať už jsou sociální sítě jakkoliv vyhrocené, tak já, protože bydlím v Moravskoslezském kraji, který vlastně přímo sousedí se Slovenskem,
mám to na Slovensko asi půl hoďky, když se to vezme. Jezdím tam na dovolenou, jezdím k vám do Tater, jako moje the best místo na relax zima, léto. Tak já si myslím, že to prostě v těch lidech není. Jakože my se vlastně máme jako vnitřně hrozně rádi a jenom nám tady někdo jako vlastně podsouvá, že jsme takový nebo onací a proto doufám, možná naivně, ale doufám, že vlastně ve chvíli, kdy na ten nejvyšší úrovni se to zase posune do normálna, tak to půjde velmi rychle obrousit, asi ne na Facebooku, ale o ten nám úplně v tomhle případě nejde, ale prostě mezi těma lidma, protože já když přijedu na Slovensko, tak já jako necítím žádnou zášť vůči Čechům a spousta Slováků, který potkávám u nás, si myslím, že by mi to řekla stejně. Prostě my to máme v sobě v genech historicky, že já jsem se narodila jako Čechoslovák a nikdy to a nikdo to jako nikdy nepřepíše, prostě to tak ano. Jako je, jo. Takže samozřejmě bude muset následovat asi celá řada kroků. Není to o tom, že si jednou sednou vlády a všechno bude v pohodě. Ale právě když ty vlády nebo ty ministerstva nebo ty jednotlivé státní orgány budou ukazovat tu cestu té spolupráce, která já vlastně jako tu českou vládu nechápu, protože si myslím, že kde máme blížšího partnera a spojence než na Slovensku. Dá se dělat strašná spousta věcí společně, dá se nakupovat společně, dají se dělat velké investiční projekty. Jako my vlastně tím, jak tahle naše vláda česká Fialova pětidemolice prostě se rozhodla ty vztahy zničit, tak nejenom, že udělala nějaké gesto, ale poškodila i ekonomicky tu zemi, jo? Protože si myslím, že v tomhle je to prostě nastaveno jinak. Takže já bych jako si přála, aby, říkám, asi to nebude, jak Donald Trump za 24 hodin vyřeší válku na Ukrajině, tak to nechci slibovat, tyhle věci, ale z druhé strany si myslím, že tomu může prostě hrozně moc pomoct ta atmosféra těch vedoucích představitelů státu, kteří naraz ukážou, že ano, že jsme partneři, troufnu si říct, jsme přátelé, měli bychom se podpořit, protože to i pro nás, jako pro Čechy, teď budu mluvit za Českou republiku, může být sakramensky výhodné. Myslím si, že veľmi veľa ľudí je našich divákov a našich podporovateľov s tým určite bude súhlasiť a urobíme všetko preto, aby sme to zlepšili. A musím povedať, že keď ty si vlastne predsednička Českej komunistickej strany alebo komunistickej strany Čiech a Moravy, čo keď človek povie komunista, tak si predstaví nejakého staršieho chlapa väčšinou. Ty si žena, si veľmi mladá, my sme v rovnakom veku, sme veľmi mladé obidve. Yes. A u nás si veľmi populárna na Slovensku aj svojimi vystúpeniami v Českej televízii, rôznych debatách, pretože si taká veľmi akčná. Naposledy sa mi veľmi páčilo, keď si bola v debate s kolegyňou, si im dávala knižky, vy ste vytvorili také fialové rozprávky alebo fialové pohádky, to sa mi veľmi páčilo. A keď kolegyňa ti to teda vyhodila do vzduchu priamom prenose, bolo to také veľmi nepríjemné, takže ako si sa dostala možno ku komunistom, alebo prečo? A ako vnímaš tieto debaty? Pretože u nás našťastie na Slovensku to nie je až tak úplne vyhrotené, ale teda veľmi sledujeme všetci túto českú volebnú kampaň a je to občas zábavné. A za prvé paní kolegyně, která hází s tou naší publikací, tak je knihovnice, tak jenom pro dodání kontextu, možná to na Slovensku nevíte. To nevíme. Ale je to knihovnice z Vysočiny a její jediný politický program je antikomunismus, což asi odpovídá tomu, co tam předvedla v tu neděli, protože nic jiného nedělala v tom Senátu. Ona prostě nedělá nic, jakože slovy opravdu nic pro lidi, pro Čechy, prostě nic, jenom prostě antikomunismus a na tom si myslí, že si prostě může postavit kariéru. A ta volební kampaň v Čechách je strašně vyhrocená a vlastně začala neskutečně brzo. My jsme se termín voleb, který bude 3. 4. října, takže oktobra dozvěděli vlastně minulý týden definitivně, ale ta kampaň běží někdy řekla bych, od minulého roku už vlastně. Spousta těch stran do toho dává spoustu emocí. Ono je to vyhrocené protože tahle vláda opravdu zhoršila situaci Čechů. My máme 3 miliony lidí žijící v chudobě nebo na pokraji chudoby. V podstatě tahle vláda zapříčinila, že se nám velmi zmenšila střední třída a ty lidi jsou fakt jako extrémně naštvaní, jo? Protože prostě oni nedělají nic špatně. Oni ráno vstanou, jdou do práce, dají děti do školy
A přesto, že chodí do té práce, chodí do ní poctivě, tak nemají na to, aby zaplatili nájmy, musí si chodit pro dávky na bydlení. Přestože platí zdravotní pojištění, tak čekají neskutečně dlouho na různá vyšetření. Chybí řada léků v České republice. Prostě, když přijdeš do lékárny, tak je to dneska vlastně takový jako jackpot, jestli si vytáhneš něco, co náhodou budou mít z tvého receptu nebo ne. Protože pokaždé slyšíš, ježiš, to se přestalo vyrábět, to nemáme. A to nejsou léky, které by byly třeba jednoduše nahraditelné, jo, pro ty lidi. Takže ty lidi jsou vlastně strašně frustrovaní a já jim rozumím, protože oni nemají šanci nic jiného, než jít k těm volbám. No a toho využívá samozřejmě každá z těch politických sil, kdy si pan předseda naší české ukrajinské vlády, protože to si vlastně jinak ani říct nedá, uvědomil, že asi po 3,5 letech preference Ukrajiny a debaty pouze o Ukrajině, protože o nic jiného tahle vláda nedělala, takže nějakým způsobem prostě by se měl začít bavit o Češích. A samozřejmě toho velmi mistrně využívá pan Babiš jako lídr nejsilnější opoziční strany. A do toho jsme my všichni ostatní, ať už je to Stačilo, nebo motoristé, nebo kdokoliv další. Takže ono, jako já vlastně si říkám, že když vidím, co se děje teď ty 4,5 měsíce před volbama, že si úplně neumím představit, co bude v septembri. Alebo v oktobri? A nebo v oktobru už 3., 4., to už jsou jenom 4 dny, to už jako asi snad, pokud dožijem, tak přežijem všichni. Ale jako bude to masakr, no. V těch Čechách to prostě tentokrát bude. A je to o tom, že je to o udržení moci kačí, protože oni si tam prostě sedli na ty židle před 3,5 lety, rozdali si ty svý pašalíky, a jenom lidovci mají zaměstnanou podle mě půlku lidové strany na různých ministerstvech. Je to o státních zakázkách, které jsou velmi netransparentní. Naposledy bylo výjezdní zasedání vlády, tuším, kde utratili 250 000 korun, což je 10 000 euro za jeden den za chlebíčky a mají pocit, že je to pohoda. To není ani roční příjem, jako když někdo bere minimální mzdu, třeba paní uklízečky ve škole. Jo, tak ta by si vydělá míň za celý rok toho, že chodí na 8 do práce, než prostě tihle papala. Jo, a to jsou všecko ty věci, kdy oni jsou navázány na ty svý prostě kámoše a samozřejmě bojují o to, aby to tak zůstalo. Pomáhají jim v tom ty různé oligarchické struktury, které u nás prostě existují, to si přiznejme. Máme tam miliardáře, kteří mají pocit, že budou vládat politiku. Viděli jsme to volby prezidenta. Teď ti, co podporovali Petra Pavla, tak dali peníze právě stranám 5 demolice oficiálně, veřejně, tvrdí, jak musí. Takže a samozřejmě nám jako o té opozici jde o to, aby tohle skončilo, aby se prostě tyhle strany co nejvíc zmenšili v té poslanecké sněmovně a mohla se zase dělat politika pro lidi. Takže... Vy ste možno dosiahli ako komunisti aj viac, ako by si čakala, pretože vy máte predsa v tom prezidentskom paláci komunistu, ktorý podporoval vlastne 68. rok, písal nejaké texty k tomu, takže to všetci vieme, ale dnes je to tak naopak. My jsme vlastně zjistili, že jsme před tím 89. měli docela dobrou kádrovou politiku. Čiže môžeme to tak povedať. Ale ne, tak je to tak, no jasně. A to je přesně o tom, jako ti, kteří vlastně zůstali věrní tomu programu, té myšlence, tak jsou dneska dehonestováni, trestáni a napadáni. A ti všichni, protože to není jenom prezident Pavel, který vítal vstup vojsk v roce 68 a před rokem 89 byl rozvědčík, což jako není žádná malá funkce úplně. To nebyl řadový člen KSČ. Ale pan ministr školství Bek byl kandidát strany a takových tam jako je spousta. Takže já vždycky říkám, že komunisti jsou vlastně ve všech stranách. Všude je najdeš, ale já věřím teda jenom těm, co zůstali a nepřevlíkli ten kabát, no, ale je to jako oni vlastně, ale víš co, oni si vyhodnotili podle mě z nějakých průzkumů, já to sleduju poslední 2 roky, že jim to možná u nějakých voličů vychází, ta antikomunistická linka a tím, jak jako vlastně nemají co prodat, protože oni zvýšili daně, zhoršila se ta životní situace a to všechno, tak vlastně jediný, co má, je ten antikomunismus. Tak ho prostě se snaží hrát a je. Já myslím, že už to úplně jako nefunguje, teda aspoň ze svých plných sálů na debatách vidím, že to úplně nefunguje. Ale jo, no, tak jestli to je jediné, co mají v ruce, tak
Je mi jich vlastně upřímně líto, protože je to trapný, podle mě po 35 letech. Já bych si jako přála, aby jsme... Máme za sebou 35 let, v podstatě 33 let, kdy jsme se rozdělili, troufnu si říct bez referenda a ne úplně objektivně správně, ale tehdy prostě z rozhodnutí vedoucích představitelů našich států. Takže 33 let je Česká republika samostatná. A já si myslím, že by si zasloužilo těch 33 let docela solidní inventuru, protože já nevím, jak u vás, ale u nás se privatizací zlikvidovala velká část průmyslu, připrodala se do cizích rukou, nepostavilo se nic, jediná přehrada, jediná elektrárna, nic prostě. Myslím, že ty cesty nebo dálnice stavíme jenom proto, že by se papaláši neměli dostat jak na volební mítinky. Prostě jako ta situace je šílená, jo. A jako myslet si, že to nikdo nevidí, no nevím, no. Tak jako se dneska je hlavní téma české volební kampaně jsou byty a výstavba bytů. OK, ale jako kolik jich postavili za těch 33 let? Toto bolo aj na Slovensku taká téma v jednom čase, že sme hovorili, jedna strana mala špeciálny program, že postaví byty nájomné, nepostavili sa žiadne, ale teraz sa teda nejaké podarilo konečne zrealizovať. Ale vlastne, keď hovoríme možno o tej českej politickej scéne, tak u nás na Slovensku je to vnímané, že vy ste tá skvelá krajina, lebo vy tak podporujete tú Ukrajinu, ty si to aj sama spomenula, že u nás je to akože vnímané našou opozíciou prezentované, že vy ste na správnej strane dejín, lebo vy ste vo všetkých tých návrhoch, vy podporujete to zbrojenie a vy ste teda akože však ste protestovali ako Česká republika, že ste neboli pozvaní na schôdzku do Paríža, potom vás tam zase pozvali, čiže u nás to niektorí prezentujú, že vy ste na tej správnej strane dejín a my sme na tej nesprávnej na Slovensku, naša vláda, a že preto tá Česká republika sa aj má lepšie a ju všetci viac vnímajú. Ale keď si sama povedala, že vy ste si vlastne rozhádali všetkých tých partnerov, tých takých strategických najbližších, tak ono to trochu vyzerá ten obrázok inak. Tak ako to teda naozaj je? Ste taký naozaj vnímaný? Máš ten pocit, že ste v tej Európskej únii, že máte také silnejšie slovo, alebo že my máme slabšie slovo, keď my sa stretávame najvyšší predstavitelia s tými najvyššími predstaviteľmi krajín, ako je, ja neviem, Čína, aj Rusko, Brazília a tak ďalej. Nedávno náš pán premiér mal takýchto stretnutí celý rád, takže ako to je? No, to je přesně o tom, jo. My říkáme, já za sebe říkám celý svůj život v politice, že zahraniční politika má být o nějaké diverzifikaci, o politice všech azimutů. Protože ve chvíli, kdy přijde kdekoliv, v jakékoliv části světa krize, tak máš nějakou berličku, kde se můžeš odrazit. Česká zahraniční politika posledních 30 let žije z transatlantické vazby, to znamená po tom, že byla chyba, že jsme byli, jak říkají mý kolegové, navázáni na Sovětský svaz, tak teď jsme byli zoufale navázáni na Spojené státy a v podstatě jsme dělali všechno, co si Spojené státy řekly. Naše ministerstvo zahraničních věcí, já jsem měla občas pocit, jako nemám na to důkaz, ale mi to tak nějak přišlo, že ráno, když šli do Černínského paláce, tak asi půl kilometru pod ním sídlí americká ambasáda, vedle toho je Starbucks, takže se stavili do Starbucksu pro kafe, pak pro noty na tu ambasádu a pak teda došli do toho Černína na to ministerstvo a tam jako věděli, co mají dělat, protože to tak fakt bylo. Kolikrát to bylo prostě do 12 hodin toho, co chtěli Američané, my jsme podpořili. Bohužel i třeba v hlasování OSN, teď když se podíváš na poslední genocidu, která se odehrává v Gaze, tam my ten Izrael budeme prostě podporovat, kdyby tam ty děti, nevím, prostě střílel na ulici a postavil ke zdi, tak my se budeme tvářit, že to jako nevidíme a že Netanyahu je ten the best, přestože tam ta genocida probíhá. Takže my jsme, jo, a což je zase ta americká pozice dlouhodobě, takže i když se podíváš na hlasování v OSN, my jsme velmi často jako přímo následovali. Oni nás oslobodili zase ta Amerika. V druhé světové vojně, to je známý fakt do České republiky. Jo, já jsem no jasně, no, tak teď tady máme takový myslitele jako bývalou rektorku Mendelovy univerzity, která tvrdí, že nás osvobodili Američané. Teda i vás, ale protože ona možná neví, že bylo Československo. To je těž dost možný fakt. Tak, aby ses nedivila, že i vás kačí osvobodili Američané, to přijde třeba příští rok. No ale jako chci říct, že to prostě bylo vázáno na to jednu stranu a teď naraz, když ty Americe zvítězil Donald Trump, který jako Petru Fialovi a dalším samozřejmě úplně nevoní, protože sázeli na toho Bidena, podepsali jsme nesmyslný F-35, útočné letadla, které stavíme infrastrukturu,
Máme česko-americkou smlouvu, stejně nesmyslnou jako vy, kde prostě nevíme, co bude v těch skladech amerických, co bude na území České, obrovská ztráta suverenity. No a vlastně celých těch 30 let ta vláda jela tu linku, že ti Američané a poté po vstupu do Evropské unie, ta Evropská unie je to jediné možné. A myslím, že se nám to teď jako krutě začne nevyplácet vlastně, jo? Že vy nám ukážete, že možná to tak jako mediálně vypadá, ale ta realita je přece úplně jinde, protože díky tomu, že my máme Tajvance v Senátu, protože náš předseda Senátu se považuje za Tajvance, tak ale naše firmy ztratily obrovské zakázky v Číně. A když nebudou mít ty zakázky, tak nebude práce. Když nebude práce, tak ty lidi budou nezaměstnaní, anebo se sníží prostě cenová hladina, jakoby teda úroveň mezd. To znamená, já vlastně vám to závidím, že máte premiéra, který si uvědomuje, že ten svět není jenom za Atlantikem, ale že je i v té Asii, která podle mě bude navíc ekonomickým dominantním tygrem do pár let. Jako dneska, já nevím, v roce 35 jsem četla nějaký studie, 57% vlastně jakoby celosvětového obchodu a všeho se bude odvíjet v Asii. Máš Jižní Ameriku, máš řadu zajímavých států v Africe. Takže ono, jako PR-ově to určitě zvládají, ale když se potom bavíš s těmi českými podnikateli, když se bavíš s těmi odborníky na tu diplomacii a mezinárodní politiku, tak podle mě dělají úplně stejné chyby, jako se děli vždycky, když se přivázala k jednomu velkému bratrovi. A mě teď jenom baví, jak oni jako kvíčí, že co ten Trump, a teď jim to jako přistalo, a teď vlastně ale neví. Jim to nevyhovuje úplně. No, ale zase bohužel třeba česká vláda měla předsednictví v roce 2022, tahle vláda a podepsala velkou část Green Dealu. Donutila ostatní členské státy to vyjednat velmi rychle. Oni na to teď zapomínají, ale to se dělo pod kuratelou české vlády. Zákaz spalovacích motorů, EU ETS 2, to všecko jde za českou vládou. Takže my jsme takoví ti s odpuštěním, jak to říct, abych to řekla trochu slušně, takoví ti, co prostě udělají všechno, takový ti hodní žáčci v té škole, víš, jakože se hlásí, udělají všechno, co paní učitelka chce. A pak se ale strašně diví, že vlastně paní učitelce jsou úplně ukradení, protože od nich čeká, že všechno chce. Jsem samozřejmě viděla střetnutí Roberta Fica v Moskvě. Myslím, že by mohl každý z nás, kteří se pohybujeme v té zahraniční politice, mohl závidět. A diplomacie je o jednání a o dialogu. No. My nejednáme, my si stavíme bariéry, říkáme, kdo je přítel, kdo je nepřítel, stavíme zdi mezi náma, nebo naše vláda, a povede to k jedinému, že vlastně ta Česká republika bude v zahraniční politice směšná. Čeští podnikatelé jsou ochuzení o řadu zakázek velmi zajímavých a bude to mít zásadní dopad na ekonomiku prostě státu. Ale zase máte aspoň ľudí, ktorí vám povedia, že čo je pravda. Lebo ja som si teda, ma veľmi pobavilo, že vy máte, u nás teda niektorí hovoria, čo sú informácie, dezinformácie. A teraz veľa vecí, ktoré ty si povedala, môžu považovať za dezinformácie. Ale hovorí sa teda, že dezinformácia je len fakt, ktorý sa ukáže ako pravdivý do pol roka. Ale vy máte takého pána na hrade, myslím, že sa volá pán Foltín, ktorý teda určuje... Na úrade vlády. Na úrade vlády, pardon. Na úrade vlády, ktorý teda vám chce určovať. A u nás takáto debata tiež bola. Pred časom u nás sa zatvárali niektoré médiá. Boli ľudia postihovaní za svoj názor. Tak dúfam, že toto je teda tiež nejakou súčasťou programu, ktorý budete chcieť zmeniť, keď budete teda v parlamente po týchto ďalších voľbách. Predpokladám, že je to asi taká téma, lebo ono sa to týka vlastne aj tej vojny na Ukrajine, ktorú si aj spomenula možno tak trošku okrajovo, že u nás teda je všeobecný názor nejaký verejnosti a potom je ten názor, ktorý prezentujú médiá, že je ten názor verejnosti. Čiže ako to vnímajú Česi? Tak Moraváci samozrejme. Kdysi se tomu říkalo politické školení mužstva. Já jsem tomu nikdy moc nerozuměla, co tím myslí mý starší kolegové, tak my teď máme odbor strategické komunikace, se tomu říká oficiálně, to pod úřadem vlády. Stojí nás daňové poplatníky 50 milionů korun ročně, což je 200 000 euro, nejsou žádný malý jako peníze, a vytváří nám kartičky, aby jsme věděli, co máme říkat, protože my to jinak jako nevíme. Takže
Je to samozřejmě podle mě vrchol blbosti. To není ani propaganda. Tenhle člověk, který ho vede, pan plukovník Foltýn, tvrdí o části české společnosti, že jsou svině. To u nás jsme mali takéto těž. A jako mě fascinuje, jak někdo, kdo má dělat tu strategickou komunikaci, tak si vlastně dovede naštvat úplně všechny kolem sebe, ještě než začne. Samozřejmě první, ale těch peněz, kde se dá šetřit v českém rozpočtu je daleko víc, ale tohle je zcela přebytečná instituce. Kdyby náhodou chtěl nicméně zůstat, tak my jsme mu teď ve Stačilo vymysleli novou funkci. My bychom hrozně chtěli zavést aspoň částečně nulovou DPH na základní zdravé české potraviny. Ale to musíš kontrolovat, aby si ti prodejci jako vlastně to nulový DPHčko zase nepromítli jinde. Tak já myslím, že by nám mohl vytvářet ty kartičky těch cen, kontrolovat to a pak nás informovat, jestli náhodou ty řetězce jako to nějak neobchází nebo těm lidem zase to nenaučtujou nějak jinde. Tak to bych tak viděla, že jediný, co by pan Foltýn mohl zvládnout, že umí dělat ty komunikační karty. Hele, já myslím, že Kači, u nás se všechno za poslední 3,5 roku jako... Moje babička vždycky říkala, že... A říká takové staré pořekadlo, byť je tam jedno neúplně hezké slovo, že svět se v prdel obrací, jo. A mi to vlastně tak přijde, že ta Česká republika se jako, nebo ti čeští představitelé, česká vláda se jako zbláznila. Jako regulérně. Protože tohle jsou věci, kdy jako nemůžeš mít vůbec státního zaměstnance, který je schopen od části společnosti říct, že jsou svině. Když se na jeho přednášce perou, tak se tvářit, že se tam nic neděje. Říkat dětem, že mají být připraveni jít do války, aby ty děti chodily z těch škol vyděšené a ptali se těch rodičů doma, jako jestli půjdou oni nebo půjdou ti mladí kluci. A tohle všechno je vlastně tolerováno a financováno z toho státního rozpočtu. Tak už je něco jako hrozně špatně a přestože se z toho my v Čechách jako děláme takovou tu švejkovskou srandu, tak já se toho vlastně bojím, protože pak, když se ti k tomu přidají bojůvky, které se tam teď objevují a jsou různě napojeni na vládní strany, ať už STAN nebo ODS, které nám šikanují lidi na mítincích, prostě jim nadávají. My jim říkáme jako Fiala Jugend, protože to už se jako jinak říct nedá. To se jako vracíme, ale fakt těch téměř přesně 100 let zpátky. A pojďme si zopakovat tu historii, k čemu to vedlo. Zavírání očí před přesně tímhle. Můžeš mít jenom jeden názor, jinak jdeš do vězení. Když v České republice, a jsou takové případy, napíšeš něco na Facebook, co není s vládním mainstreamem, tak v lepším případě dostaneš pokutu, v horším dostaneš podmínku. Jako nám tam běhají lidi, kteří z kampeličky, prostě, kde měl peníze i pan premiér, by the way, v igelitkách odnesli desítky milionů. Nic se neděje. Máme tam kauzu Dozimetr spojenou s vládním stanem, ve které už nějakým způsobem nebo kolem které zemřelo asi 5 lidí. Nic se neděje. Ani to vlastně pořádně nedošlo k tomu soudu, protože každý soudce se bojí to vzít. A my budeme lidi jako trestat za to, že si myslí, že tahle vláda a napíšou to, jako není OK. Ta situace v Čechách fakt není dobrá. Jako není. Tak ono napríklad tvoji kolegovia niektorí sú známi tým, že robia také deepfake videá, že nás to tak baví celkom, lebo je úplne jasné, že to je celé vymyslené a je to nejaká animácia. Ale je taký návrh, že by to teda malo byť veľmi trestné. To sme tiež počuli od jednej pani z ODS, že a vlastne aj šírenie nepravdivých informácií teda chcete vyhlásiť za úplne také trestné, že budú tí ľudia zatváraní a teda myslím, že to nevím, co by potom teda tahle vláda by musela být zavřená ještě než budou volby, tyjo, protože když si vezmeš, jako ne, nezvýšíme vám daně, zvýšili jsme, nezvýšíme prostě, nebo budeme valorizovat důchody, nevalorizujeme, to je jako, jestli chceme odstranit politickou konkurenci, ať do toho jdou, jako... Lebo ono to, mne to tak prípada, že ako by sme sa tak blížili k takému nejakému, že budeme mať ministerstva pravdy alebo nejaké také propagandy. A my tu máme v Európskom parlamente už veľmi dlho, a ty si tiež jeden z ľudí, ktorý to veľmi podporuje, debatu o pani Ursule von der Leyen, ktorú chceme otvorenú teda, aby sa konečne priznalo, ako to celé bolo s tou korupciou, ako to celé bolo s tými nákupmi vakcín. Teda u nás na Slovensku je to veľmi veľká téma.
My sme teraz dali dokonca preskúmať vakcíny, čo sa týka ich zloženia, pretože máme pocit, že neboli úplne tak v poriadku, ako by mali byť. A teraz vlastne, ako myslíš, že to aj s tou Ursulou von der Leyenovou skončí? Ako ty si človek, ktorý je v Európskom parlamente teda relatívne veľa rokov už, aký máš pocit pri tom, ako čítaš dnešnú situáciu? Aj tu máme veľmi takých špecialistov, aj z Českej republiky, aj zo Slovenska, ktorí teda myslia si, že majú ten patent na rozum, u nás sa to tak hovorí, alebo že teda vedia, ako to ja chcú určovať. Tak myslíš, že keď to máme odhadnúť, že tá debata bude a že sa dozvieme, čo bolo v tom Pfizeri a čo tá Ursula von der Leyenová urobila? Viem, že tvoj kolega Ondrej Dostal sa snaží teraz získať podpisy. My podporíme tento jeho návrh. Budeme zbierať podpisy na to, aby sme, ak nie debatu, tak možno aj vlastne to hlasovanie o Uršule, pretože iným spôsobom nevieme nejako postihnúť, že ak tá debata nebude na tejto plenárke, čo uvidíme, či sa nakoniec stane, tak jednou z tých možností je práve možno aj vyslovenie nedôvery komisii. Tak čo myslíš, ako to dopadne? Podľa toho, čo tu počúvame v tomto priestore Európskeho parlamentu. Já si hlavně myslím, že za prvé, kromě toho, co se stalo v tom Lucemburku minulý týden, tak tady pořád běží ještě v Belgii ta trestně právní rovina. Mm-hmm. A tady jsem jako docela zvědavá, jak se belgické soudní orgány jako zachovají, protože ta by Ursulu mohla bolet vlastně daleko víc. Ale z druhé strany, já nechci lidem brát naději, ale my to tady přece zažíváme dnes a denně. Prostě vlci ví a karavana jede dál. My se řítíme 300 kilometrovou rychlostí do zdi, ale jako o skandálu s vakcínami se vědělo ve chvíli, kdy si Ursula řekla o druhý mandát. Všichni to věděli. Dobře, nebylo to podloženo žádným soudem, ale já jsem tady byla v té vyšetřovací komisi na COVID a i tam jsme se o tom velmi otevřeně bavili. Před 2 lety nám evropská ombudsmanka napsala, že došlo k závažným pochybením v tom, že tu komunikaci nezveřejnila. A přesto všechno lídři členských států byli schopni jí do vedení komise prostě navrhnout. A v Evropském parlamentu se našla většina, která ji podpořila. A i kdyby teď just byla i odsouzena, tak já si vlastně myslím, že jako dokud na té Evropské radě nenajdeme většinu, která by ji odvolala, tak s veškerou úctou k Evropskému parlamentu my si tady můžeme stavět na hlavu a bude nám to tak trochu k ničemu. Což neříkám, že není jako o tom, že bychom to měli zkoušet. A vlastně ukazovat na těch kolezích těch správných, pravověrných, těch, kteří nám to vy máte, nevím, jak se jmenuje, taky takový šílenec, jeden z toho progresivního Slovenska, co vás to vždycky poučuje. My máme Tomáše Zdechovského, to je velký pojem dezinformací, tak jako který nás tu poučují o tom, co by se mělo a nemělo, tak jim vlastně vystavovat to zrcadlo. Tak nám řekněte, vy jste s tím v pohodě? Že tady evidentně už i soud řekl, že došlo k pochybení. Vy jste v pohodě, že nám vládne někdo, kdo prostě, i když jako Tomáš Zdechovský, který sedí ve vládě s premiérem, který má teda prachy v té naší kampeličce, ze které se tahají ty prachy v těch igelitkách, tak si myslím, že tomu je to zrovna jako jedno, jo, to je prostě, ale prostě ano, vystavovat jim to zrcadlo, ale pokud se mě ptáš na nějakou zásadní změnu v tom evropském směřování, tak tam si myslím, že bychom prostě potřebovali víc odvážných premiérů a prezidentů, kteří dostanou od svých voličů v národních státech mandát k tomu, prostě ne všechno, co si Ursula vymyslí, nebo co si vymyslí Němci nebo Francouzi odmávat. A tam si myslím, že oni se mi jako třeba hrozně často ptají v Čechách, říkám, co dělá, jako říká to a pak na té radě, já říkám, ale to je stejné, jako jak když jsi v kolektivu a asi tam vlastně sám, nebo jste tam 2 osamocení, tak potom v nějaké fázi zjistíš, že když si můžeš vyjednat aspoň něco pro svůj národ, pro svůj stát, tak to uděláš, ale prostě nemůžeš přetlačit silou 2 těch 25, jo. A je to strašně složité. A dovedu si představit, že kdyby tam takových premiérů nebo prezidentů bylo 10, tak jsme jako na úplně jiném, tak možná dneska už Ursula není.
Tak uvidíme, lebo v podstate teraz nás čaká niekoľko takých volieb aj v Českej republike, ale budeme mať zmenu, máme aj v Rumunsku, zmenu máme pravdepodobne v Poľsku. Uvidíme, ako to všetko dopadne a budú francúzske voľby, ktoré veľa povedia. Uvidíme, čo nemecká vláda bude vlastne v skutočnosti robiť, takže aj to francúzsko-nemecké spojenie bude veľmi dôležité, ale teda veríme, prajeme vám určite veľa úspechov vo voľbách a ideme ešte na takú časť, ktorá sa našim divákom veľmi páči a to sú také osobnejšie otázky o klebetách. Ja som sa dočítala o tebe veľmi málo klebiet, musím povedať, že si človek, ktorý je veľmi otvorený a neklebete sa o ňom zlom. Ale našla som takú osobnejšiu, že ako si sa zoznámila so svojím manželom. Vraj ste stali v rade a on ťa predbehol, keď ste išli do divadla. Ne, do divadla na party a čekali, podle mě chtěl tehdy koupit rychle kámošům Ruma. Ale paradoxem seznámení s mým manželem je, že my se známe 35 let, protože jsme spolu hráli divadlo. Takže tam je odtiaľ je to divadlo, čo sa Ano, já jsem hrála ochotnické divadlo, měli jsme úžasného pana režiséra Macíčka na Starém Jičíně ve vesnici, kde jsem žila, kde jsem chodila do školy, tak on tam hrál to klasické ochotnické divadlo s těma kulisama. Jezdili jsme v těch ávích, po těch vesnicích, vždycky jsme jednou za rok něco natrénovali a pak jsme jako teda to ještě byla ta éra těch kulturních domů a tak. Aha. A můj manžel byl tehdy samozřejmě, on je o 5 let starší, takže už patřil k těm starším v tom divadle. Já jsem tam hrála nějaký jako menší role. A právě jak to byl jeden z těch mála starších kluků, co tam byl, tak my jsme na ně byli samozřejmě všichni hrozně zamilované. Už tehdy, v těch 10-11 letech prostě. No a pak jsme se vlastně asi 10 let vůbec neviděli, přestože jsme z vedlejší vesnice, tak každého nás ten život odvál jinde a ano, pak to bylo na jedné party letní, kde prostě jenom se chtěl předběhnout ve frontě a stálo ho to, že už je se mnou 20 let a myslím, že... Takže to stálo za to určitě. No to každopádně by ti potvrdilo, že tohle nečekal. Druhá klebeta je, že keby si nebola v politike, tak by si mala kaviareň. U nás, keď niekto povie, že má kaviareň, alebo že kaviareň je u nás tak vnímané neúplne pozitívne, že je to že taká liberálna kaviareň, u nás je to také neúplne pozitívne slovné spojenie a vyjadrenie. Tak mala by si kaviareň takú liberálnu alebo takú komunistickú? Akú kaviareň? No sojové latte by tam nebylo. Sojové latte by nebylo, okay. Ne kaváren, ale spíš takovou jako hospodku já bych chtěla, víš? Okay. Takovou, jako kde budou ty lidi sedět, klevetit, bude jim tam dobře, budeš tam dávat takový to jako obyčejný jídlo, jako utopence a hermelín a já jsem když jsem si vydělávala na studium, tak jsem pracovala hodně v restauracích nebo v různých hospodkách a já na tu dobu vlastně hrozně ráda vzpomínám, protože tam ti chodí ti lidi a asi tak nějak v centru a takže jo, jako sedí to a já samozřejmě to jako brutálně těžká dřina a já to těm lidem, co takhle mají ty hospodky, vůbec nezávidím, protože prostě s tím zdražováním i cen a všeho udržet to vůbec na těch vesnicích je v podstatě šílenost. Ale zároveň jo, když by se mě někdo ptal, tak fakt nepotřebuji skončit v žádné státní instituci, ale hrozně ráda bych chtěla i něco takového klidně. Tak príležitosť stále je, to sa vždy dá. Jasné. Na duchot, ja ti tam potom pozvu, na toho utopence a pivo. Utopence moc nie, ale to pivo by som si potom dala. Dobre, tak sa domluvíme. Zistila som takú vec, že vraj ti ukradli ešpezetky na aute a potom ťa nahlásili, že nemáš ešpezetky na aute. No, to je to, o čem jsem se tady bavila. To jsou ty bojůvky, které tady, které jsou složeny i z lidí, kteří podporují současné vládní strany. Mluvím přesně, že jeden z těch lidí je poměrně významným členem ODS a fotí se s panem Novotným, což je dneska už u nás sice nepravomocně, ale nepodmíněně odsouzený hulvát, největší v české politice, kterého máme, ale člen ODS a starosta za ODS. A to je takový trend teď, že buď je přilepí ty SPZky, anebo ti je přímo ukradou. A teď jako samozřejmě každý z nás si má zkontrolovat auto ve chvíli, než s ním vyjede, ale zamysli se, kolikrát tě napadlo si zkontrolovat, jestli máš přední SPZku, když k tomu autu jdeš třeba ze zadu. No ale u nás je to ve chvíli, kdybych vyjela tím autem, tak je to v podstatě na to, že si půl roku bez papíru.
Jako a bez možnosti se nějak jako odvolat. Prostě nemáš jako označené to auto, ti policajti nemají jinou šanci, než ti v podstatě ty papíry vzít. Používá se to údajně dost často při vyřizování nějakých účtů, mi to přijde šílené. Ale já tím, jak jsem tušila, protože on je tím známý, tahle ta partička je známá tím, že když se někde objeví, že se to stává, jsem je nechytla příčinu, nemůžu je z toho obvinit, ale je velmi zvláštní, že se to stalo několikrát zrovna, když se objevili v daném místě. Já jezdím po mítinzích jako velmi intenzivně posledních 5 let, měla jsem jich 1000, v životě se mi nic nestalo. V životě mi nikdo jako nešlídil kolem auta. No, tak jsem si ji naštěstí zkontrolovala. Ten jejich zážitek je z toho, že potom mají hroznou srandu z toho, že tam musíš zavolat ty policajty, odtahovku, že samozřejmě, protože to auto jako s ním nemůžeš vyjet. Takže tak to je, ale já pevně věřím, že i těmhle partičkám řekneme, stačilo po příštích volbách, protože ve chvíli, kdy přestanou mít politické krytí, tak si snad uvědomí, že prostě tady ty bojůvky, které u nás zavádějí, tak už prostě dál nebudou možná. Ďakujem ti veľmi pekne. Bol to veľmi príjemný rozhovor. Verím, že sa bude páčiť aj našim divákom. Prajeme vám určite aj tvojej strane koalície, aby ste získali čo najväčší počet voličov a aby ste mali veľa hlasov, dostatok, aby ste boli nielen v parlamente, ale možno potenciálne aj vo vláde, aby sa vám podarilo plniť váš program. Ja ti chcem poďakovať aj za našu spoluprácu v Európskom parlamente, pretože s tebou sa vždy veľmi dobre komunikuje. A vám všetkým prajem krásny deň a nohy v teple. Ďakujem pekne. Děkuji za pozvání, ať se vám daří i na Slovensku. Ďakujeme.